Dámy a pánové, vítáme vás u našeho dílu, který se jmenuje Interande. Interande je o tom, že musíte zbalit tuhle tu holku, tady tu, a musíte tam trsat, jako okouzlitý nějak tak, jdeme si na autobus, nakonec to skončí a mě tam jednu nechala, nakonec, když jsem to hrál naposled, tak jsem měl 96%. A kámo jsme 36. A já jsem zmála, to jsem byl 26 poprvé. A to hrál taky poprvé, takže na poprvé. To bylo už na popáté. To hrál, byl to nejmenší počítač, mám za to. Ne, tady jsem měl 96 a tam jsem měl 56. Jo. Tak je. Loading levels. Loading. Ježíš, já kopíruji. Loading. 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 Ty koukáš? Svrčku. Ty na to video koukáš? Svrčku, koukáš na to video? Kámo, dáš mi odběr? Kámo, dáš mi odběr? Já jsem na to nekoukal, ježiši, já jsem nebo. Když se kouká, to se mi to načítá. Mám takový ty vogy, já jsem si vypnul to GTAčka multiplayer. Já tady mám GTA. Jo. Já tady mě zapnul pořád GTAčka. A už koukáš? Ty už koukáš? Ale koukni se do chatu, já ti napíšu. A co? Chat. Mě zapni chat, prosím tě. No. No, co? No, zapni ho, já tě. No, co ty vody, už ho mám zaplejený, ty vody. A co? Tam mám to, nemám čas, jako já musím hrát to Intera, nebo že jako, já jsem asi poslední, který to hraje. Měl musíte za 3, 2, 1, hrajem! Interande! Víte to? Stejný tripy, stejný fóry. Co víš, proč bych se neobětoval? Kápu, máš to těšit. Co budeš pít? Pivko. Tak to si tady lidi moc nedávají. Hlavně je tu ženskou ničím nevěděsi, to rozumíš? Tak která to bude dneska? Tam je na to těžký výběr. Hodně pan, to je hodně těžký výběr. Tešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Ahoj. Ahoj. Dáme se. Ne. Dobrý. A dál. Všimla jsi, že jsi tu jediná, že se usmívá. Jo, přesně tohle myslím. Takže Google, teďka se tu dělá moje video, už je to mluvají a to je video, jak by si koupil. Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Ale já jsem Petr. Tadus! Co si dáte? Hrdličky. Hrdlička, more! To si pivo, vodku. Tak já vím, co si dám. Pivo, vole. Pivo. Dám ti do toho vodku, aby ti to s nimi chutnalo. Ne, to zase tak nevím. A kdyby bylo, tak co bys pila? Ani bych tady nestal. Děcka. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Mě mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na základ. Záleží. Hezky, tak to záleží na tobě. Ještě jsem nevěděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Tu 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 tu
nejhodnějších muchlování na kanapy. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, když chci. Ale já vlastně pracuju pořád. A to máš jako ve vztahu. To vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. A nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou podolnější vůči negativním vlivům a tak si jim to povede. Takže novinářka, o čem tak píšeš? A to není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Jestli je pro tebe psaní důležitý, tak to musí být asi zajímavý. Vždycky jsi chtěla být novinářka. Spíš princezna novinářka. To máš jako dvojobor, jo? Jo, ale těžký se tam dostat. Hrozně se tlačí. 100% jako. Co je? Ruka, tohle je slušný. No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? To je ale hloupá otázka. Hele, když řeknu, že nějakou mám a ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a můžu ty prasek nějaký chudáček, tak radši vyber ty. Promiň, musím. Uhej, bude 100%, protože to strašně zbytám. Močík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Myslím, že zahněvám. Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, tak si konečně přestal hledat tu svoju pravdu. Můžeme zazpomínat na staré často, alebo bude ti vadit, když to chvíli zůstanem? Ano, bude. Ale keby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej. Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím. Nepůjdem tancovat? No, jasně. Pane, kde se nám je, pánové? Já myslím, že se mi to nelagne. Hej, Cvrčku, koukáš na to video? Cvrčku. Jo. Ty koukáš na to video? Tak koukej. Pojď ven. Tak jo. Tak jo, já ti dobré věci. To jsou pivo ještě k tomu. Víno. A narazila kosa na kámen. Ne, ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijít zabít. Tak můžeme jít. Je, nahrávám. Cvrčku, vidíš to? Jo. A koukám. A co jsme chtěl s tím chatem? Víš to na čítání? Hejo, když koukáš, tak co drží v ruce? Čekaj, Diko. Jo, hrnek. Víno, ty vody. Hrneček víno. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už
jsme skoro tady. Tohle? Jo. Co teďka dělá? Co teďka udělal? Hej, co teďka udělal? Co udělal? Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Víno. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Neblbni. Ujede mi autobus. Co nevidím. Počkej, schodiště. Já nemám u závěrku. Tak to můžeš napsat u mě. Tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící. No, tak ale to já nejsem dobře. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už... No, dělej, za ní. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Dobrý večer. Dobrý večer. Pizzu, prosím. Kolik si jich dál tam? Já nechci dík. Jeden kousek, prosím. Točím video. Na jednu minutu. Jaký to máš? Chceš? Dík. Tak jdem. Kde teda píšeš ten článek? Ty kámo, vidíš to? Kdo to je? Tak. To je Filda ze základky, známe se léta. Zdarec. A kdo je tohle? Dana, tohle je... Musíš být výjimečná, obvykle jsme nepamatuje. A co vy spolu máte? Nic, ale je to na dobré cestě. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky? Jo. A tebe taky. Tak pojď. A teď mi pověs něco o tom článku. To je složitý. V pohodě, mám čas. Balení. To je mačka nejlepší randa. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam jsi byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Pořád si na tebe nemůžu udělat názor. To je jen otázka času. Času. Kolik je hodin? Za 10, půlnoc. Kolik ti to jede? Celou. Kudy? Doprava. Svrčku.
Vrčku. No. Koukáš na to video? Jo. Vidíš teďka to nahrávání? No. A co tam za obrázek? Já už to vypnu. Proč? Já to chci dohrát, víš? Mě to baví takhle. Navíc já to musím taky natočit na to video, a ne prostě ty vogy, jestli to fakt bude dohrát, tak prostě jo! No, jsme tu z druhé strany. Já se to nějak obejít. Přelez. Jo, ale my to přelezeme. Lezí ten plot. Já vím. No, teďka jim už jít ten autobus. No, výborný. Kde jde příští? Ráno. A kde bydlíš? Daleko. No, tak to je výborný. To je. Tak... Počkej, kam jdeš? Domů, já musím napsat ten článek. A nechceš to napsat tady? Pomůžu ti. Hej, kamu, kukrem se, kolik jsem měl, víš co? Procent. Dobrý. Hej, kamo, a teďka kolik budu mít schválně procent? Oh! Dámy a pánové, tak tohle chce like. To je náš. Tady máte všechno. Hráli Dana, Petr, Barman, Excel, kamarád, květinářka, kamera, světla, zvuk, masky, skripty. Takže tohle je poslední video, který jsem dneska natočil, asi, a já teďka půjdu hranici s kámošem, takže čaute.